No, nazdar lidi, vítám vás u druhého dílu mého Let's Play na OpenTTD, což je vlastně hra. Je to klon Transport Tycoon Deluxe, akorát je modernizovaný, je tady spousta nových věcí, maglevy a podobné blbosti. A no, je to prostě superkalifragilisticexpialidozní Let's Play. A no, začnem. To bylo spíš takové, jestli jste neviděli první díl, tak abyste byli taky trošku v obraze. Takže v minulém díle jsme vlastně provedli to, že jsme umístili pár zastávek pro autobusy a dneska bychom se měli podívat na nákladní dopravu. Tento tutoriál, nebo tutoriál Let's Play, ale já to dělám tak tutoriálově, vlastně není důležitý jenom v tom, že se naučíme nákladňáky dělat, protože je to v podstatě úplně stejný princip jako autobusy, ale jde o to, že se naučíme pracovat s nákladem, což je docela náročná věc. Můžeme si udělat třeba překladiště, to je taky celkem brutální výmysl. A bez dalších keců zbytečných bychom mohli jít na to. Takže když děláme nákladní dopravu, já bych normálně udělal vlak, ale vlak bude třeba až v příštím díle asi. Stejně jako překladiště budou někdy později a nejdřív si teda najeďme do seznamu průmyslu, který je na třetím panílku, na tom horním, je úplně vpravo, je na tom panílku společně s penízkama, ředitelem, grafem a trofej. A je nalevo od vláčku, kdybyste i tak nevěděli. Takže dáme si seřadit sestupně podle produkce. Najdeme si to s největší produkcí. Farmy se moc nedělají, ale uhelný důl to by bylo super. Ne, díky. Možná si to pořídíme, asi určitě. Podíváme se na mašinku naší. Dostupné vláčky. Jsou dieselový. Jo, já vlastně dělám stejný autobus. Nebo spíš nákladňák. Já jsem zmatený, já jsem zvyklý, že vždycky to pustím a udělám vlak, no. Jsem málem začal dělat vlak, to byl průšvih, no. Farma odstředím. Lol. Petrův Vítevkov. What is that? No, takže na první pohled se může teda zdát, že máme teda nejproduktivnější uhelný důl. A musíme to vozit do elektrárny. Druhý způsob je si to vozit, co se používá hodně mezi hráčema, je z lesa na pilu. No, ale já to každopádně udělám, jak to dělám vždycky, což znamená z uhelného dolu do elektrárny. Možná se to zdá jako blbost, ale čím dál, tím líp, protože když je to dál, tak vlastně podle dálky získáváte peníze taky. Takže se rozhodně vyplatí to natáhnout na větší dálku. A minule jsme si ve výstavbě silnic, což je logo silnic, už nebudu říkat, kde to je, udělali autobusové zastávky. Tak napravo od nich jsou nákladové rampy. Umístíme ji nějak, aby byla, když tam jsou ty modré čtverečky, tak aby to zasahoval do toho, nebo prostě tady, jak je ta, jak se vám zobrazí to menu, tak tam je co poskytuje. Můžeme si to udělat rovnou takhle, takže až budeme potřebovat, tak to bude poskytovat i uhlí a teda i dobytek kazerní. No, je to vlastně jedno. Takže tak. A rovnou si uděláme i tady. Určitě to nevynáší jako vlaky, ale
Vlaky jsou pěkně složitá záležitost, ani sám neumím dokonale udělat systém vlaků. Čas od času se tam něco semele. Budu předpokládat, že jste se dívali na první návod. Takže spoustu věcí nebudu vůbec vysvětlovat. A jestli jste se nedívali, tak se podívejte. Stačí, že jsem vysvětlil, co je to za hru. Cože? A jo, já jsem držel shift, takže zobrazoval odhad ceny. Tak. Jo, já už jsem to dlouho nehrál. Se nenatáčel dlouho, protože já prostě s myšlenkou, že se chystá někdy do Vánoc nový počítač, nejsem schopnej natáčet, protože prostě je to taková chabější hra, která mě sice náramně baví, ale přece jen natáčet to, no normálně bych to nenatáčel, že jo, s lepším komplem. No, a tím jsme se dostali až takhle, jen si dáme garáž, nová vozidla a musíme si udělat vůz, který souhlasí s typem nákladu, což je pochopitelně uhlí. Takže nová vozidla, vůz na uhlí Balogh. To je strašný jméno, Balogh. Tak. Teďka opět jako u autobusů dáme. Já jsem rychlejší, než stíhám mluvit, protože toho říkám strašně moc. A hraju mnohem rychlejc, protože já už jsem zvyklý, že prostě dělám tutu a mám to. No. Tak dáme si depo, nebo garáž, nebo no, silniční, buď se tomu dá říkat silniční depo, nebo garáž, já tomu říkám spíš depo. A tam si dáme nová vozidla a ten vůz teda. A teď se nám to buď samo zobrazí, nebo jestli si to omylem vypnem, tak na to můžeme kliknout tady. Dáme tady oranžovou šipku doprava. Hele. Tady už jsou konkurenční prodejci. Tak. Dopravci spíš. Tak dáme jet do a zvolíme zastávku, odkud chceme vozit. A to ale není všechno. Já jsem to dřív prostě nechal takhle a pak jsem udělal, aby to jelo do toho, do ty jaderný elektrárny, že jo. Já tomu říkám jaderná, když je to uhelná. Protože ty komíny to tak prostě vypadá, sakra. Kdo to kreslil? No. Je to pěkná kresba, ale vypadá to jak jaderná elektrárna. A já tomu tak taky říkám. Stejně taky Endia, který to se mnou už hodněkrát hrál. Tak. Kliknem na ty doly v těch příkazech a dáme plně naložit čímkoliv. Když na to klikneme ještě jedno, tak se to odklikne, kdybychom to náhodou potřebovali. A dáme, proč jsem to vypnul, a do těch příkazů dáme jet do a kam to chceme vyložit. Dáme jet. Což se vlastně dělá tím, že klikneme na zastaveno. Když na to klikneme ještě jednou, tak se zase zastaví. Takže teď si to naklonujeme, to se dělá tím, že dáme klonovat a klikneme přímo na to vozidlo. Klidně si jich uděláme víc, ono nám to hlavu neutrhne moc. Jak se mi tahle hra může sekat? No, tak zrychlil jsem si to. Pomohlo to vůbec? Jo, hodně. No takhle si prostě uděláme pár nákladňáků, neboli silničních vozidel, neboli, jak by k tomu mohl říkat, kdybyste chtěli, jen tak ze strany nákladní autobus. Nevím, jak mě to napadlo, nákladní autobus, protože je to totální kravina, ale
To je na kraviny asi potrpím. To tam teprve dojíždí první! To myslíte vážně? To jako fakt? Já, super, já, no tak to je super, super, Ach jo. Tak jo, proč tomu tleskej, dítě je to tak trapné. No, co si tady myslíte, že děláte? Jako vozíte lidi? No tak to je super. Ježíš Maria, vítím, tak bych to spojil a udělal bych to. No to je jedno, jeho blbost. Myslím, že dochází vozidla. No a prostě opakujeme tenhle ten proces, dokud si nejsme jistí, že krásně naše vozítka neboli nákladní autobusy stíhají. Jestli jo, tak už to dál neřešíme. A jestli ne, tak pořád přikupujeme nové nákladňáky. Teď to jede najednou rychlej, what the hell? Občas se to zrychlí a občas to jede prostě pomalu. Pak mi když tak do komentářů napište, jestli chcete, aby, až budu mít lepší kompl, tak abych na to natáčel, i když myslím, že přes tu hordu nových her na to rozhodně nebude čas. Taky přes tu hordu učení. Ježiši. Já! Super. První silničním vozidlo přijelo do Petru Vítekov doly. No tak to je super. Pravda je, že tohle to je docela velká dálka na to, že jsou to autobusy, že jo? Nákladní autobusy, dobře. Jasně, sice se tomu říká nákladňák, neboli nákladní vůz, ale já tomu budu říkat nákladní autobus, protože už jsem prostě takovej. Tak. Moje nákladní autobusy, je jich dost a stejně to nestíhají pokrýt. Proto se používají vlaky. Protože mají gigantickou kapacitu. Jeden vagón toho převeze tolik, co jeden nákladňák. No, podíváme se, jaké máme výdělky. Not bad. Ono to dojede jednou za rok, ne? Asi jo. No, mohlo by to ještě jednou dojet. Pardon. Jaj, ono to tam nestíhá najíždět. To nemyslíte vážně? No, pane bože. Ta rampa je úplně plná. Tady furt dojíždí nový. No tak to postavíme druhou. Hezky to přisilničníme. Ježiši.
my god. Já to tam nemůžu ani přivíst. Kvůli tomu zastupu těch aut. Autobusu nákladní, že jo? Aspoň, že se tam vlezou dva, ty jo. Dělejte, já chci přidělat tu druhou silničku, aby tam mohli dojít taky druhý a na tu druhou rampu. Ježišmarja, to se tam nevlezete dva? To si tam děláte srandu. Proč ty jsi zase hnedka odjel? Aniž bys cokoliv naložil. No? Údržba, jasně. Tak třeba předtím naložte, než uděláte tu údržbu. No. Tohle jsou takové problémy. Já už natáčím dost dlouho, no. Tak to nějak sestříhám. No, tak. To by bylo pro tento díl asi všechno. Nebudu to zbytečně protahovat. Nějaký blbůstky udělám v offscreenu. No. Mějte se fanfárově. A taky supercalifragilisticexpialidozně. To zní blbě. Vrátíme se ke starému pozdravu. Mějte se fanfárově a čau čau.